Stati Express, ci sono 40 bez X, jedna společnosti České dráhy ze Smolžilma. Pravidelný příjezd 15 hodin 39 minut. Přijel k nástupišti číslo 2. Vlak z dojízdy končí. Prosím, vystupte. Zdešel. Praha, Jánrža. The International Express 142. EX, one of the company Česká dráhy from Žilina, scheduled arrival at 3:39 p.m. arrived at 3. This train terminates.